flanel a roztrhaný džíny. Šlapu do rozmáčený hlíny. Ve tmě vidím šedý stíny. Musíš se vydat do pustiny. Tak jo, jo, jsem zpátky, já vím, a je tady se mnou, jo, počkejte, čau, tady moje jméno Vladěl, tady vítám u dalšího Giga videa, jo, znáte to, poslední dobu mi posíláte tolik písniček a všeho možného, posíláte něco neustále, že jenom točí písničky na mě, posíláte mi posraný lidi, co tady rapujou o drogách. Chcem začít běhat, tyjo. A nebo mi posíláte interprety, kteří dělají písničky o mně. Teď jsem nějakou takovou našel, takže autorovi děkuji. Děkuji, že jsi našel čas a udělal o mně tuhle písničku, protože tohle cením. Ale to, co řeknu ve videu, je úplně jedno. Takže jdeme na to, OK? Jo, baby, jsem to já. Ty vole, co to je s tou kamerou? Co tam dělá za sto... za ten smeták? Mám toho dost. Co tady dělají dva smetáky? Kurňa! Co se tady děje? Jdem na to! Jo, baby! To jsem já, Vlaď! Shit, můj božínku! Božíčku! Tak jedem! Kurva, se dívá! Z toho okna takhle! Kurva, já jsem vlastně... zapomněl, že jsem invalida a nemůžu se koukat vlastně jinak. Mami, už je to dotočený! Why do all of my dick, co? Jo, kurva! Co? Co jde spadnout v kytáčku? Oh, sir, zpátky! Ježíš, nedívej se z toho okna pořád! A zase dělej už! Takže čau lidi, tohle je dneska Sonko Vláď, jo, vy. Takže... Jak to tam stopat tou Míšou? Co to je? Kamo, já to cením, že jsi to kvůli mě natočil, ale co to je? Jdem na to, dobrý, nebude to tak hrozný, třeba se to rozjede, miluju to. Já si založil kanál, který zas takový úspěch neměl. Který zas takový úspěch neměl a Vláďa hledal úspěch jinde. A čítal Vláďa na YouTube. Na YouTube. Tak pojď, ty milu, ty tepláky a ty otevřený skříně. Na jeho útěch neměl skoro vůbec žádný, ale post... Prý, úspěch neměl skoro žádný. Kamo, teď mám 400 tisíc, baby! A teď jsem v hypu! Jsem v hypu! Woo! Ne, jsem prostě furt v pohodě týpek, který je prostě frajer. Týpem času se to změnilo dobrý a tak to všechno dne. Ale ty tam neotvíráš tu pusu, pusino! Znova jedem! Díte. Dramatik, jak jde v těch proškách? Mám toho dost, jdu tam teď nahodit to bars. Se začátku začínal s Vaďákem točit Minecraft. Já jsem někde Minecraft netočil! Co to je? S Vaďákem začínal točit Minecraft. No to se způsob. Kde jsou ty košťata? Kde jsou ty košťata? Au, au, ty vole, co je? Prostě hodí tady ty, pro Ježíš, tady je těch chlupů, vodopáne, co to je, co to je? Já jsem netočil, já jsem netočil Minecraft, můj podínku, dobrý světlo, A ten zase takový úspěch neměl, tak si řek, že začne s prankou. Já jsem ten Minecraft netočil, a s prankolama, já jsem s ním začínal, sakra. Úspěch. A tak si říká, budu v tom pokračovat dál. A tak se... Ty vole, on si sedí na té žile a dělá jenom. Paparu du du pará. Parára, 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 parára. Dobrý, hotovo, šel do klipu, hotovej. Dařilo poměrně zkušit, nakonec získal 150 tisíc odběratelů. A tak... Jak tedy ovalý brácha tam je? A on, hej brácha! Hej, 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 what's up, man? Hej, já si u tebe natočím trochu nějaký shoty do klipu, ok? Tak jo, jedem! Byl, že to je velice dobré, a tak začal točit čím dál víc a víc a
A. WTF, co tam chceš si hrát, počítač? Konec. Tohle je ujen si dom, dube. Doufám, že se vám líbil, jak mě přijde velmi zajímavý. A tak se co tam dělají ty plišáci, co tam ten plišák Mr. Who je tu prdel, co tam dělá obrázek mývala, co tam dělá ten mejvírek vpravo u myši, co dělá ta šukací panda pod tím stolem. Tak já se... Geniální ukončení songu, tak já se s váma loučím. Počkejte, já si dám tohle, ještě tohle. Já to žil Minecraft. To teda svý úspěch neměl. Tak to dajím kola. Úspěch. Teďka, co vád. To je to jim dám zjela. To je tvečně. Ten bracha ti už dopíče z toho pokoje. Takže doufám, že se vám toto video líbilo. Se vám líbilo, nebo dát like, odběr a tak dále. Zatím vám loučí link a zatím čau. A kdybyste měli nějaký další song na mě, tak prosím, pozvěte ho dolů.